Ahoj, máme tady další víkend a to znamená, že je tady další rozkecáno. Dneska jsem, pičo, ještě jednou, vole, nevím, proč jsem řekl, že jsem tady dneska já, vole. Kurva. Co si mám povedať? Já nevím, vole, já jsem ještě jaký zblblej ze včera, vole. Jdu znova. Ahoj, máme tady další neděli, no, ještě jednou. Ahoj, máme tady další neděli, to znamená, že vás vítáme u rozkecána. Zdraví vás i Vilko. Nazdar. No a dneska trošku se omlouvám předem, jestli bude horší kvalita zvuku, protože jsem na chatě a zapomněl jsem si svůj mikrák, takže mám takový provizorní sebou, ale snad to bude v klidu. Aspoň ho mám teďka zapojený. Veď? Tak, tak. No, co dneska budeme rozebírat, tak podíváme se na zápas Anglie s Českem, podíváme potom přestupy Neymara, Alabu, Žiruda. To je, myslím, co se týče přestupů všechno a pak tam budou ještě nějaký detaily, co se týče Vidry, brazilský repre, Ronalda a Juventusu. No a potom tam bude spousta, spousta zase otázek. Takže myslím si, toho bude dneska dost, ale na druhou stranu chceme to určitě udělat kratší. Takže myslím si, že tohle bude tak na hoďku, tenhle podcast. Protože, no, protože prostě Vilko pospíchá a já se bojím trošku té kvality toho zvuku, tak to nechci dělat na 2 hodiny. No, pojďme asi ten první zápas. Vlastně jsi na něj nekoukal, veď? Já jsem robil video, já makám. Ty vole, ježíš. No. Jinak děkujem, že jsi robil už třetíkrát po sebe asi úvod. Jsem rád, že na to stále zabudeš. No, protože tě tady nechci přemlouvat 10 minut, bychom začínali o 15 minut později, kdybych tě měl přemlouvat, že budeš dělat úvod. Ale můžeš říct aspoň, že mají připnout komentář, tady nejsi zbytečný. Aha, jo, tak opět připnout komentář s časem jednotlivých tém. Výborný. No, hele, takhle, o to Česko si teda nekoukal, ale četl si aspoň něco, nebo vůbec, jakoby nevíš? Iba, že jsme si písali v naší skupině YouTube team. Aha. Dostal jsem naloženo prostě. Chudák Honza byl nervózní, tyjo. Ne, ale prostě robil jsem si srandu prostě, že Česi prohrávají 5-0, ne, však treba podripnúť. My si tak sem tam do seba podripujeme a prostě byl jsem zjazdený, že mám si to zapnúť, že to vůbec nemá být 5-0 a také to věci, víš, prostě. No, hele, já jsem na ten zápas koukal a málo to 5-0? Hele, 5-0 je dost krutý, protože když se podíváš na góly, tak jako jeden tam byl vlastňák, vlastně jeden tam byl vlastňák a druhý byl polovlastňák. To znamená, že to tuším, že čelůstku tuším trefilo dozad a odrazilo se to tak, že Pavlenka absolutně neměl šanci to chytit. A nebyla tam ještě aj penalta? A byla tam penalta taky na konci poločasu. Prostě. No, tak to už je 2-0. No, jasný, no. Takže, ale co si budeme, prostě Anglie byla suverénně lepší, jako o tom žádná. Češi se v prvním poločase skoro ani nedostali za půlku. Měli tam potom šance na začátku druhého poločasu, že kdyby to snížili na 2-1, tak to mohlo vypadat úplně jinak, ale prostě na kdyby se nehraje. A byl podle mě vidět velký rozdíl mezi tím, jakým stylem chce hrát Anglie a ne jakým stylem chceme hrát my, ale jakým stylem jsme schopní hrát my, jakoby Češi, protože ta kvalita je prostě obrovská a pořád je potřeba si připomenout, že nehrál Rashford, nehrál Winks, možná pro vás ne tak důležitý hráč, ale, nebo známý hráč, ale pro mě, pro Anglii totálně jako klíčovej. Stones nehrál stopera, ne? Jo, ale tak to si nemyslím, že byl nějaký jako problém. No. On teďka Maguire s Keenom je trošku slabší, jak... Jako to jo, Maguire, ale třeba... Tak ale gólsti nedali aj tak, čiže. No, tak, jako víš, oni se skoro nedostali jako za půlku. A hlavně jako by Stones, to mě třeba i překvapilo, že on teďka v City moc nehraje. Že dost často si všímám, že je na lavičce. A minule hrál dokonce Daniela Stopera. Ale teda je zranený, je Stones, pokud vím? Lebo Stones nebyl ani na lavičce. Čiže Stones je zranený. To nevím, ale... Lebo Stones nebyl na lavičce, určitě nebyl na lavičce. Tebe, tak já se půjdám, protože já jsem... To jsem ještě pozeral, to určitě nie. Lebo jsem si pozdral lavičko. Ale nemyslím včera, aha, ale myslím City. Jak hrálo City, tak nějaký zápas hrál Danilo Stopera. Tuším, že to bylo se Schalke teďka ta Liga mistrů. A Stones byl právě na lavičce, což říkám, tyjo, to je nějaký divný. A právě i Otamendi místo něj hraje v základu, víš co? Přitom Stones je mnohem lepší. Takže možná nějaký tam menší problémek. No, včera v podstatě, keď si pozdral tu zostavu, tak ta lavička byla dost slabá.
anglická, podľa mňa. Určite. Akože tam ťažko takoho poslať vôbec hore. A stoper tam bol na lavičke Tarkovský, na neho si pamätám. Ale kamo, Tarkovský je skvelej třeba, ako. No to nemáme, Tarkovský, no. Akože nie ale je zlý, ale proste Stones je asi trošku lepší. Jo, no jasný, hlavně práce s míčem a tak o tom jako žádná. Ale za mě, kdo tam byl na lavici? Byli tam jako mladíci, no. Byl tam ten, ne. Odoj tam byl. Počkej, vím, Loftus, že... Loftus-Cheek tam byl. Barkley tam určitě byl. No, tak jako Barkley je prostě průměrák, že jo. Potom, vím, že ten Tarkovský, to vidím, že to už tam otvorené takmer. To je opäť tá príprava proste. Začneme rozprávať česko-anglicko, potom zistíme, že... Ale však má to byť prirozené proste víc. No, proste. No tak lavička. Barkley, Butland, Heaton, Odoi, Declan Rice, Danny Rose, Tarkovský, Trippier, Ward-Prowse a Kellyon Wilson. Aha, no jasne, ako niektorí hráči... Dost jako takový, že úplně bys neřekl, že patří do repre Anglie, no, ale... Kto konkrétně podle těba? Hej, kamo, víš co, tak třeba WordPress, jako že by měl být v repre Anglie, tyvo, jako není to špatný hráč, ale... Ale tak za to nevěc, se mu to teda celkom jde, no. Jako OK, ale neříkám, že hraje špatně, má luxusní přímáky a zlepšil se i v pohybu bez míče, což on měl obrovský problém, že on vždycky on měl jenom přímáky a měl úplně tragický pohyb bez míče, on byl prostě záložník, takový ezilovský typ, že sice jakoby hlub, nebo hlouběji v poli, ale hrozně málo jako běhal a teďka se v tomhle hrozně zlepšil i v tom napadání pod tím novým trenérem. Ale vezmi si, že keď si tak všeobecně vezmeš, tak prostě Anglicko nemá středních záložníků žádných. No nemá, ale když se... Klasický CM-ko prostě, vieš, to jsme se bavili aj minule, že prostě nemá, čiže... A Wings. Tak Wings, ale Wings tu není, lebo je out, hej, čiže... No, ja viem. Sme sa bavili aj o tom minule, že proste ten Wilshere im chýba proste. Jo, to je pravda, no. Wilshere no. Ako jo, no. Ale jenom ešte k tomu... Nebo takhle, on chýbil... Kdo vôbec chýbil, krom... Chýbil Rashford, že jo? Rashford, Stones, Loftus Cheek není aj na lavičke, to neviem, prečo si ho spomenul, ale není tam. Aha. A rozmýšľam teraz... Luke Shaw sa vrátil, myslím, tiež, lebo není tam. Aha. Lebo je tam vlastne Danny Rose, hej, ktorý je podľa mňa dosť biedný a je tam o tom Chilwell z Leicesteru, celkom v pohode. Mm-hmm. A rozmýšľam ešte, kto tam chýba. Mm-hmm. Tak hlavne ten Rashford, Shaw, Stones, ty asi zo základu najviac. No jasný, asi ono. Taký. Lebo tá lavička anglická, akože nič moc. A ani Lingard tam nebyl, ne? No ani Lingard vlastne, hej, no. Ale ten je po zranení, ne? Hej. No takže asi to nechtěl. Ale nějak se divím, protože on už hrál za United. Ale taky, hej, je to docela zajímavý, protože když si vemeš, tak spoustu těch hráčů je z Tottenhamu, že jo? Ale pak třeba v té ofenzivě máš tam vlastně Rashforda s tím Lingardem a pak ještě Sterlinga, jakože máš to, víš, že to složení je z těch top klubů v Anglii, což je za mě hodně pozitivní. No. Víš, že často nebylo to takhle úplně v poslední době, nebo byli to taky ty hráči, co tam střídají, ale prostě Sterling pro mě jako jeden z nejlepších hráčů City, Rashford to stejný v United, takže ta Anglie, já si třeba myslím, že oni teďka půjdou dost nahoru s tím mladým kádrem, jaký mají. Že tam spoustu... Já o tom až tak přesvědčený nesom, ale bodaj by si mal pravdu. Proč myslíš? Nie, lebo pre mňa tu sú Angličania proste. Blbí, trápni Angličania, ktorí majú každý 10 rokov ísť na titul a proste nikdy ho nedajú. Nedajú majstra sveta, majstrovstvo Európy, nikdy nič. Mali Gerarda, Lamparda, Scholesa, Owena, ty vole, Beckhama a proste Terryho, Ferdinanda, Nevilla, ty vole, už rozprávam a ešte ďalších XY hráčov, proste úplne zlatá generácia a čo získali? Nič. Mm-hmm. No, ako to je pravda. Preto nevidím dôvod, že prečo by mali so stavou Henderson, Dyer, Ali, Sancho, Kane, Sterling vyhrať niečo, vieš, keď to nevyhrali s takými borcami. Čiže ja Anglicku absolútne neverím, pre mňa sú to proste stále ich médiá len akože nahypujú poriadne, ideme vyhrať, bla bla bla. Sme v 8 finále, vidíme pavúka, ale už sa vidíme akože sme majstri sveta, vidí minulé majstrovstvá sveta.
A proste, ja proste Angličanom, ja im stále prajem, ale ja im nikdy neverím. Nikdy. Proste oni keby hrali aj v finále proti Kostaríke, tak ja im neverím. Nie, ale vážne, lebo to sú tak ich dokážu nahajpovať, tak to dokážu posrať všetko, čiže totálne, ako neverím im. Mm. Ale minimálne, co se týče individualit, mají hodně zajímavý hráče. Ako určite áno, len tam je asi často aj v minulosti o problém, že tie individuality možno spolu nevychádzali, alebo... No, anebo spíš prostě ten tlak z těch médií, protože no, v Anglii je to vyšlený. Lebo keď si pozrieš ako stred pôľa, Gerrard, Scholes, Lampard, prostě je ten útok. No jasný, ale... A nič prostě, nič. Ale je to o tom, víš, to je přesně to, o čem se my vždycky bavíme v těch videích. Je potřeba rovnováha ve všem, no. Absolutně ve všem. A ty v momentě, kdy tam dáš stejný typy hráčů, tak jako co čekáš? Víš, jakože nemůžeš tam mít, a to si bereš, že Gerrard, Lampard třeba uměli oboje, ale kdyby tam radši dali Carricka a jednoho z nich, tak udělají mnohem líp, protože Carrick bude ten, který bude sedět vzadu a on se nebude hnát nikam do útoku, takže budou tam mít aspoň nějakou rovnováhu. Podle mě mal se jeden z dvojice Scholes, Gerrard. Scholes podle mě jakoby prostě třeba nemohl sedět. Já si myslím, že on byl jako nejlepší, jeden, nechci říct, že úplně nejlepší záložník, ale jeden z těch úplně top záložníků, který tak ale vůbec... Lampardovi podle mě seděl víc ten trochu víc vpredu být, čiže já bych Lamparda neposadil. A co Gerrard? No, veď jeden z dvojice Gerrard Scholes. Jo, také, že by hráli ve trojici. No, v trojici a prostě Carrick, jeden z dvojice Scholes Gerrard a potom Lampard. Za mě osobně bych dal jednoho z dvojice Lampard Gerrard a spíš Lamparda. A to kvůli tomu zase, že tam máš, ty v momentě, kdy tam dáš prostě dvojici Lampard Gerrard, tak tam máš dva stejný typy hráčů. A to nejde, prostě Scholes je úplně jiný než Lampard a Gerrard. Carrick je úplně jiný než Lampard a Gerrard. Víš, o ktorej dobe sa bavíme, lebo Scholes niekedy hrával skoro druhého útočníka, hej? No jasný, ale to hrál, když mu bylo 20, že jo? Ale no, ja se bavím, víš, akoby, když mu bylo nejakých tých 25, 26, mm-hmm. když 28, víš, že měl ten jako to nejlepší období tý kariéry. To i o Carrickovi můžeš říct, že prostě on hrál taky ofenzivního záležníka no, na začátku kariéry. Také to je prelignanie tých kariér dosť. Ale je to přirozený, víš co, musíš se během té kariéry mít, nemůžeš hrát 20 let stejně. No veď to stále tvrdím, že prostě jsou potom hráči, kteří se nedokážou přizpůsobit a potom v staršom věku nedokážou už tak dominovat, víš. Mm-hmm. Stále tvrdím. Víš, kdyby Ronaldo ostal na krídle, tak jako by hrál. Mm-hmm. A u Ronalda třeba je hrozně, mně se líbí jeho progres, víš, on začínal jako křídlo, jako no. pravý křídlo. Potom no. se přesunul na levý křídlo, aby mohl dávat víc gólů. Pak před pár lety se přesunul do pozice jako druhýho útočníka, že prostě Benzema byl takový ten, který sváděl ty souboje a Ronaldo byl prostě second striker a teďka už v Juventusu hraje jako prostě klasický útočníka. Tak, přesně. To je dáčo, čo musíš prostě zvládnout ten prechod. Mm-hmm. Povedzme si, Ronaldo bol v Manchesteri, ale ještě začátkom Reale bol rýchly, fantastický dribler. Mm-hmm. Ale prostě to vekom ide dole. A predstav si, ja. Že by Ronaldo teraz má 34 asi. Aha. A že by ešte teraz akože sa snažil driblovať a behať. No jasný. Printovať, vieš, to je ako... To je nesmysl. To je nezmysel, to je strašný nezmysel. Čiže prispôsobiť sa je veľmi dôležité. Mhm. Souhlasím, určitě. A jenom ešte bych sa chtěl vrátiť k tomu zápasu Česko, aby to jako nejak utnul. Protože my jsme se prostě dostali k Anglii, kde tyhle teď rozebíráme Gerarda s Lampardem a nakonec Ronalda. Zajímavý, ale proč ne? Ne, každopádně jsem chtěl jenom říct, že Češi si nezasloužili prohrát 5-0, to určitě ne, ale zároveň zase je tam úplně přehnaný hype, že mně to přišlo, jak kdyby včera měli 6-0 vyhrát, co jsem někde četl. Víš, že ten hype na to, jak hráli, mi přišel úplně nesmyslně velký, takže jo, neměli prostě dostat bůra od Anglie, ale jako žádný zázrak výkon to ani náhodou nebyl. Takže možná klidně, hej, Honzu zdrba, že jsem viděl záznam a prostě prohráli 5-0, nebo hráli slabo. No, můžeš, akorát tě teďka uslyší, protože bude poslouchat podcast. A možná nebude. No, můžeš to zkusit. Můžeš, aspoň ho můžeš vyzkoušet, si poslouchat podcasty. No, právě, tak to je v naší skupině, věk je to někdy tam.
sú vyostrené situácie proste. No, však ty tam furt dáváš tenis, svoje. Nejdřív Chelsea, chudáci tam půlka střihačů faní Chelsea, tyhle. No, a ty faní, tam dáš, že už hrajou druhý set. My sme United, potom tam, jak to tam ešte, Barcelona tam je nejaká, nie? Adam? Jo, Adam faní Barcelone, no. No a proste, keď chytím dobrú náladu, tak proste im tam dávam pecky, no. A oni mi to nevracajú, ale oni mi to nevracajú. Si všimni, že oni nikdy nezačnú podripovať, keď United teraz vyhrali s Arsenalom. Alebo... Aha, jo, to je pravda, ja som čekal práve. No, oni to mi napíšu nič, no ale keď prehrá Chelsea alebo kto, tak ja si to vychutnávam proste. No, máš šťastí, že fandíme my dva stejnému týmu, no. No, možno preto sa boja. Práve mne. A inak ešte, chceli sme povedať, že stále zhaňame jedného človeka, buď jo. Na šablóny, alebo na strich. Na strich. Tak na šablóny, ne, kámo, na strich, určite na strich. Tak na strich jedného človeka vlastne potrebujete mať Adobe Premiere stiahnutý, mať nejaký rozumný vek, čas. Inteligenci. Tu nepotrebuje, keď tu nemá ani práža. A čo ešte? A teraz tak všetko, no. A chuť asi pracovať. Sme celkom sranda, parta ľudí. Mm-hmm. Čiže tak, to sme ešte, to sme ešte chceli. Yes, máš pravdu, pretože je to poslední místo, ktorý my potrebujem. Už máme úplne všechno zaplnený, jenom potrebujem posledního človeka na střih. Vlastne na každém videu vlastne dělají vždycky dva lidi. Jeden střihá a druhý dělá šablony a grafiku do toho videa. Takže... My lebo teďka... ďalšie asi miesta neplánujeme v najbližšej dobe, nejaký by niekto náhodou vypadol, čo ale nechceme. Nechceme, ja určite, ja to víš, ja to chcem mít takto už akoby zavřené a pak už ako nechci vôbec nabírať. No takto. A čo týka tých videí, asi už nebudeme potrebovať žiadnych ľudí, no. Jedine, keby sme niečo nové v budúcnosti rozbehli. No, ako budeme potrebovať potom na FIFU. Tak, tak, ale to je zatiaľ budúcnosť, čiže... Což som možná prozradil niečo, co som nechtiel, ale... Aj, čiže vlastne stále robíme. Vlastně stále potřebujeme posledného člověka. Jo, teďka jakoby jo, na, nebo takhle, když to budeme brát na informační videa o fotbale, prostě to, co vidíte na fotbale tradičně, tak tam to bude už poslední člověk. Tak. A bylo by to fajn, protože v momentě, kdy tam budeme mít toho posledního, tak můžeme konečně vydávat daily, protože my vlastně to jakoby v pohodě stíháme, pro mě není vůbec žádný problém udělat 3 videa za týden, ale... Pre mě sem tam je. No... Ale je tam problém s tím, že ne vždycky to má kdo sestříhat, že jo? No. Protože kluci taky jakoby nemají prostě čas vždycky a máme to nastavené tak, že každý stříhač udělá jedno video za týden. No. Takže právě kvůli tomu ještě jednoho, no. Například už dneska som mal mať napísané video na piatok, predpokladáno. Aha. Ale vlastně nemám ještě ani vetu, lebo som musel štvrtok do jednej rána som prostě musel robiť 23 šablon na piatkové video o tých najlepších brankárov histórie. Aha. Hej, pritom, ako, také nie je to moja práca, no ale človek sa musí obetovať, keď to nemal kto urobiť. No jasný, no. Tým pádom sa mi všetko posunulo a momentálne som akurát dohral video o najlepších pravých obráncov histórie, čiže aj takéto nepríjemnosti vznikajú. Toto chceme vlastne obmedziť, že by sme mohli sa mi viac sústrediť na to písanie a chlapci na zvyšok. Jo, určitě, je to dost důležitý, no. Vem si, že prostě ty si ještě předtím si dělal tuším taky nějaký šablony. No, je největší vítězstva českých a slovenských klubů. Tam jsou tiež všetky šablony v podstatě moje skoro. No. A víš co, a vem si, že já jsem dělal k tomu Zidanovi tuším, že jsem, já si nepamatuju jaký, ale vím, že na dvě videa jsem dělal šablony tenhle týden. Jednak fakta k Messimu a potom ještě jedno video taky. Právě, takže je to takový z tohohle pohledu jako náročnější, že v momentě, kdy máš prostě ještě toho jednoho člověka, tak to máš pak pokryté úplně a nemusíš právě tyhle věci řešit, což ti hrozně moc pomůže. Času. Přesně, a můžeš potom tvořit ty videa zajímavější. Lebo si vezmi, například, jako když píšeš například něco z hlavy, hej, jako já jsem písal, že či si Solskjær zaslouží zmluvu. Také video máš napísané hněď. Ale napríklad, keď píšem tých top 10 pravých bekov histórie, musím ich nájsť, musím si nejakú mienku u nich urobiť, musím si pozrieť, koľko vyhrali trofejí, koľko zápasov, a všetko okolo toho. Ja to nedokážem napísať z hlavy proste. No jasne. Moje vedomosti také nie sú a proste... Tak akoby znáš tie hráče, ale...
niekoho vynechať proste. A teraz by som zrobil možno tak 7 a tých zvyšných troch by som nejakých dal, ktorí by tam možno ani byť nemali. Čiže napríklad takéto videá sú dosť náročnejšie na čas, keď si musíš dohľadávať hráčov a podobne, hej. Čiže masaker. To ano. Ale to by, myslím si, že to by mohla byť zajímavá rubrika teďka, jak pojedeš po tých postech postupne. No. Jak sa začal s golmanom, asi myslím, že to bude zajímavý. Tak pravý obrancu už mám. No a potom idem na stopero, to bude už prvý prúser a potom stred zálohy útok, to bude masaker, lebo... No to bude extrém. No proste, akože, vyber jedného najlepšieho hroťáka. Jedného. Vieš, proste, toľko ich bolo a ešte ich zorať do top 10, bolo možno 50. No to je extrém, protože vem si, že by bylo velký problém vzít jednoho z jednoho klubu jenom. No. Víš, vem si, vyber jednoho prostě z Barsy, jednoho z Realu, jednoho z United, jednoho z Chelsea, z Liverpoolu, víš, a vybrat takto jednoho, no možná u té Chelsea to nebyl taký problém, ale u těch ostatních jakoby... To nejsa, ne? Ale víš, že je to bude extrém, jako, aby si to úplně, to už víš, že ať už tam dáš kohokoliv, tak v komentářích bude úplně peklo hejt, že tenhle tam být nemá a tak. No už právě teraz, proto? Už teraz při těch brankářů prostě, že kde je Van der Sar, víš, ale prostě kde ho tam dám, no prostě borce. No jasný, no. A hele, já třeba, když dělám takovéhle video, tak to je jako jedno z mála videí, kde tam ani do těch komentářů nekoukám, protože bych se akorát naštval. No, takže já třeba u těch, jak jsem dělal nedoceněné, tak to jsem... Ne, přeceňované, tak to jsem do toho nekoukal a dneska, ne, vlastně včera už jsme dávali ven přeceňované, ne, nedoceněné takhle, předtím se dělalo přeceňované, teďka nedoceněné, tak do toho to ani prostě, já vím, že tam bude úplně takové peklo, že to tam ani nemá smysl koukat, protože pokaždé prostě, každý prostě má jiný názor. Víš, že nevím, kolik to uvidí lidí, tam to vidělo 40 tisíc lidí, že jo, už teďka, možná i více jak 40, nevím, něco přes 40 prostě. A je jasný, že nikdy se nezhodne 40 tisíc lidí na stejných jménech, které jsou přeceňovaný. Každý by tam dal někoho jiného, pro někoho je tenhle hráč jako v pohodě, že jo, a tak, no. No, asi tak. No, dobrý, a máme první tému a už zase mluvíme 20 minut, jako. No, asi by odbočili cez... Scholesa, Lamparda, potom sme tam mali Sterlinga, Ronalda a sme pri videách. Neymar vyšetruje UEFA kvôli kritike rozhodcov. Videl si, co psal na ten Instagram, ne? Po zápase. No potom v zápase PSG, ne? Že, no jasný. Že tam sú nejakí štyria blbci, ktorí nikdy futbal nepozerali, či nehrali. Či... No, yes, že tomu nerozumí proste. No. A plus tam přidal nejakú vulgárnu nadávku. Emócie proste. Ale naprosto podle mě správný ze strany UEFA, tohle si hráč jako nemůže dovolit v jeho pozici vůbec. Víš, on nemůže říct, že tam sedí 4 blbci, který tomu nerozumí. Asi tak. A hlavně ještě, když on řekne takový nesmysl, že ho to trefilo dozad, jo. No. To je úplný úlet, takže naprosto si myslím, že Neymar, pokud dostane 3 až 5 zápasový trest, vůbec bych se tomu nedivil. A jsem vybral... finanční pokutu iba. Ale to by bylo hodně krutý, jako kdyby dostal jenom finanční pokutu, to si myslím, že víš, s ohledem na respekt k těm rozhodčím, tak mi to přijde jako extrémně málo. Myslím si, že pokud nedostane stopku zápasovou, tak to pro mě bude dost divný rozhodnutí. Ale uvidíme, no. Uvidíme, no. Další témata máme. Alaba řekl, že si dovede představit hrát jinde než v Bayernu, že se mu líbí Barcelona, Real Madrid, klasika. No, ale proč to sem ještě dáváme? Takže jako malý fandil Arsenálu. Neřekl, že chce jít do Arsenálu, ale je to takový to, no hele, možná bych někam šel a mimochodem fandím Arsenálu, takže jako nepřímo to jakoby řekl. Ale zároveň dodal takovou tu klasickou větu, že no, ale víš co, jsem šťastný v Bayernu, blablabla, prostě PR-ko, klasika. A co si ty myslíš třeba o Alabovi, když si přebereme ty 3 týmy, Real, Barca a Arsenal, tak myslíš, že by tam vůbec hrál základu v těch týmech? Barca ne. Mm-hmm. V Arsenále má vlastně Kolašiňača na ľavo iba. No právě, jenom, že to je podle mě jako asi nejlepší back ligy, levej. No momentálně asi hej, ale tam by mal Kolašiňa. Po prípade oni hrajú často na troch stoperov, čiže prečo by Alaba nemohol hrať toho ľavého?
A nebo jestli by nemohl hrát uprostřed zálohy, tam by se Arsenal hodil. Alebo uprostřed zálohy, ale víš, on dokáže hrát toho levého stopera. Jo, jo, jo. Čiže to, tam by to pro mě mohlo být v pohodě. Mm-hmm. Ale tak, já si taky myslím, no, že by mohl hrát, ale buď toho levého stopera ve trojici, anebo středního záložníka společně s Torreirou. To by bylo hrozně v topu, kdyby hrál Alaba a Torreira spolu v záloze. Myslíš? Tak jako Torreira je podle mě extrémně dobrý, on se mi hrozně líbí. Mě tam chýba. Mě tam chýba taký hráč, taký zastupujem tak anglicky, ten taký ten Wilshire prostě. Mm-hmm. No ale to, OK, to je právě škoda. Víš, prostě Alaba to je taký, z obráncu prostě nikdy nebude top stredný, jako taký smerom dopredu, víš, taký. Jo, nevím, kámo, protože on je na tom technicky jako brutálně dobrý. Ale, ale myslím, že má takú, také to vidění, prostě víš, cross to asi nikdy nebude. No, no, jako cross to nebude, ale... Víš, a ten Torreira je tiež taký defenzívnejší, dosť defenzívnejší, čiže aj keď tam pustíš nejakého ofenzívneho hráča, tak ten stred, no mne to nevyzerá lakavo vôbec. Proste Alaba, Torreira, no. Proste jeden ešte ku ním. No jasný, tak akoby ešte k ním, mne sa třeba hrozne líbí Ramsey. Hrozne mne mrzí, že odchází ako z Arsenalu, nebo respektive mne mrzí, že odchází z Premier League, protože taky som ho myslím dával do těch nedoceněných hráčů. A on teoreticky by tam mohl být s nima v té trojici. Ale stále si myslím, že ten prostě, tam ten jeden, ještě mezi nich chýba prostě, že ten Alaba s Torreirom to by, ne, jako mě osobně to vůbec prostě, ne. Mm. A no každopádně, ale jenom proč jsem tohle říkal, tak za mě by jako levýho beka nehrál v ani jednom týmu, základ. Real má Marcela, který půjde teďka nahoru, jsem o tom přesvědčený pod Zidanem. Barca má Albu a nemají důvod ho měnit, ty hráči jsou prostě na stejné úrovni s Albou a Arsenal má Kolašinače, který má podle mě naběhnuto být nejlepší levý back na světě, pokud trošku zlepší defenzívu a udrží si tu výkonnost směrem dopředu, ale kam on je směrem dopředu totální monstrum, kde je třeba Kolašinače. No, proto hraje toho wingbacka skôr. No, jasný, no právě, no. Takže, ale víš, jenom takové to, že je to funny, že Alaba jeden z nejlepších backů vlastně hraje za Bayern, řekne, že jako, víš, že už tam je dlouho, že hledá možná novou výzvu, řekne tři týmy a teoreticky vlastně ani jednou by nehrál základ. No. Takže jako mi to přijde, víš, takové, že to zrovna Alaba... Ale Alaba je rakušek prostě, já nevěřím tomu, že on odjde z německého klubu. No. Kdo ví, ale zase víš, co máš nový výzvy. Já si myslím, že ta Premier League ho může lákat. Stejně tak, kámo, když ti prostě zavolá Real Barca, tak jde každý hráč. Ale nezavolá ti. Cože? Proč by ho mali vyvolat, víš? Alebo no, oni ne, ale jenom tak to říkám, že když ti zavolají tyhle dva týmy. Kdyby byl Španěl, tak by mu možno volali. No, jo, tak to určitě, jo. No. To, no, to... Už by tam možno nebol. Mhm. Juventus nebude hrát v létě v Americe, aby nezadrželi Ronalda kvůli té kauze, kterou měl, kvůli to znásilnění, jestli víš. Absolutně nevím, o čo jde. No, tak ve zkratce byl obviněný jako Ronaldo ze znásilnění. Prostě klasicky nějaká tyva, víš co, ženská si chce udělat fame, chce si na tom udělat keše, tak prostě se spolu vyspali, víš co. A ona teďka jde, že nechtěla takovýhle nesmysly. No, prostě klasika, jakože co vidíme u těch slavných lidí, že se na tom snaží ostatní přeživit. A, no a Juventus na to zareagoval tím, že zápasy letní přípravy zrušili vlastně turní v Americe, protože ono se může stát, nemohli Ronaldo jako nějak zadržet, ale v momentě, kdyby byl v Americe, tak ho mohli předvést na výslech. No jasně. No a tím víš co, zbytečně ho prostě vyřadíš z té přípravy, psychika, úplně prostě seš někde jinde, že jo. A takže já si myslím, že ze strany Juventusu správný tak a vlastně místo toho pojedou do Asie. No tak budu robit cash na Asičanoch, no jaký problém. No je to ve finále, jedno jestli v Americe nebo v Asii, no. Akurát možno v té Americe je ta příprava kvalitnější. Lepší infrastruktura, lepší prostředí a tak. Jo, asi jo. To nevím, jako zase, no, jako nebyl tak, jsem v Americe. Tak já si pamätám, keď hráli anglické celky prípravu v Azii, prostě zrušili zápas, lebo bolo irisko pod vodou, vieš.
OK, OK. A to už ty... Roľa, proste, roľa, úplné pole. Aha. Určite v Amerike na vyššej úrovni ako v Ázii. Yes. Tak to dáva smysl. Další téma, co tam máme? Žirú si dovede predstaviť návrat do Francie. Konkrétne prezident Lyonu o nej otevřeně prejavil záujem. Yes, a Giroud vlastně v tom rozhovoru dodal, že neříká, že jde přímo do Lyonu, ale řekl, že Lyon je zajímavý klub a zároveň, že si ale nechává otevřené dveře, že by se rád vrátil zpátky do Francie. Mimochodem připomínám, že mu na konci sezóny končí smlouva v Chelsea. Hrál by podle těba v Lyoně? Giroud? Tak oni to mají Dembeleho, ne? V útoku. No. 12 alebo 13 gólov dal. Pod ním je Fekir. A hlavně on tam nepřišel tam náhodou v lednu? Nebo přišel na začátku? Asi na začátku. On to může dlhšie, ne? Tam je od minulého ledna, tam není. Aha, tak možná minulej leden. Já jenom mám trošku spojené, že si myslím, že přišel v lednu. A nevím, jestli to byl letos nebo minulej. Určitě minulý, lebo 12 gólov by už ledna nedal doteraz. No jasný, to by bol hodne frajer, no. No, to by bol riadny frajer. Na ľavo je Depay, na pravo máš ešte toho Bertranda Traorého. Mm-hmm. A tak, po prípade hrajú 4-3-3. No, je tam Fekir ešte, že jo? No, hoď Fekir na desiatke, po prípade hrajú 4-3-3. Čiže vlastne Fekir ide možno až úplne na hroťáka. Takže, ako, neviem, či by hral v Lyone. Jedine, keby ten Dembele proste, že kariérny posun, Fekir kariérny posun, vieš, Depay. No, no proste, keby ten Lyon sa proste rozpredal. Ako sa to... Víš co mě by dávalo smysl? Právě mít tam Žiruda a okolo něj, no pod ním mít ty tři hráče. Jakože Depay, Bernard Traore a Fekir. Víš, že prostě Žirud, on ti nebude dávat 30 gólů za sezonu, ani 20. Ale je dobrý prostě v té mezihře a dokážou pod ním vyniknout ostatní hráči. Což znamená, že já si myslím, že klidně by to mohlo být zajímavý, ale nechci říct, že je lepší jak Dembele, protože není. A je starší jako Dembele. Tak, to je další point, no. Ale taky, možná počítá prezident Lyonu s tím, že v letě třeba někdo půjde. V letě určitě, že... minimálně dva hráči z Lyonu půjdou v letě. To jsem přesvědčený. No jako, dobře, za mě třeba ten Dombele z prostředka hřiště, ale ten nějakým způsobem, víš, neovlivní Žiruda. Tam jde o to, kolik hráčů půjde z té ofenzivní čtyřky. Tak Fekir, Dembele, Depay, prečo ne? Aha. A otázka, víš, jakoby, kdo je bude chtít, kde by hráli a tak, Depay už to zkoušel v United, neprosadil se, no. Takže otázka, víš, kdo jim dá tu šanci a bude chtít jako fakt reálně do základu, protože oni nepůjdou chtít nikam na lavičku. Uvidíme. No, teoreticky, kdyby prostě odešel buď Neymar nebo Mbappé, ale to si nemyslím, se stane, že nikdo nezaplatí. Ale v momentě, kdy neodejdou, tak tam jako nemají kam, no. Ale ten Ndombele do PSG, prečo nie? No tak záležit. Jasný, ten by tam totálně seděl úplně perfektně. No. On se mi hrozně líbí, jako. Ten Ndombele fakt vypadá zajímavý. Já bych se nedíval ani, kdyby ho koupili City. No. Víš, jako za Fernandinha, na jeho pozici. Je to možné. Uvidíme. OK. Další téma tam máme David Neres z Ajaxu. Málem promeškal nominaci do brazilský repre, kteří teďka přijedou vlastně do Česka příští týden. A vlastně už je to za dva dny, protože to budeme vydávat v neděli a oni přijedou už v úterý. No a promeškali kvůli tomu, že nezvedá cizí čísla, takže mu volal trenér brazilský repre a on mu to prostě nezved, protože cizí čísla nezvedá. A potom teda tam ještě k tomu přidával, že v konverzaci na WhatsAppu, ve skupinové konverzaci si všiml toho čísla, takže mu jako zavolal zpátky, že to asi byl někdo známý v té skupinové konverzaci, no a ozval se právě trenér brazilský repre, že jde do prvního týmu a plus, co je podstatný, tak byl to jako, bude to jeho první start, že on nikdy za repre nehrál. Takže to, hej, vem si, že by si promeškal nominaci kvůli tomu, že nezvedneš trenérovi telefon. Ale tak by sa s ním spojil, podľa mňa. Právim také dosť napuknuté, vieš, že premeškal.
No tak to je jasné, že by se s ním jako spojil, to je jasný, že by řekl, no tak nezvedá to, tak já vemu někoho jiného. Víš, že tak samozřejmě... je to představené, ale sranda, no. No právě víc, co mám si, tyjo, úplně makáš, aby se dostal do té repre a pak ti volá trenér a nezvedneš mu to. Teď myslím, že aj Varan prostě zrušil Zidana, ne? Keď ho chcel. Já myslím, že něco takového se tam dělo, no. Taky bolo, no, že on prostě... Jo. Ty myslíš, že si z neho takto srandu robí, alebo dačo také, on tam tiež s tým telefónom, tam boli nejaké srandy s tým Zidanom a Varanem. Už si nepamatuju, jak to bylo, ale vím, že něco se tam dělo. No, no, no nevím ani, jak to presne, nejak to bolo. Uh-huh. Ale ono už je to taky pár let, že? To je třeba, jak to dlho, 5-6 let? No, tak určitě to je toľko, no. Možná i víc, ty jo. Kolik on tam šel Varan v 18, ne, do Reálu? A teď už no, mu je 25. No, 17 dokonce už. No, ty jo, to už, to je hrozně to letí, ty jo. A zvedáš cizí čísla? Kámo, já mám problém dvihnout čísla, které mám v kontaktoch. Mě vážně, mám stále tichý režim na telefoně. Jo, tak... Aj teraz. No, jasný. Já jsem jako nejvíc zastihnutelný cez Instagram, alebo cez... Ne, cez Messenger nejvíc. Tam jsem, ale telefon nevolať. Ale ne, víš, celý gen si v škole. No, jasný, no. Žený prostě... A tak. Tak to já mám právě naopak, no, to já jako nejvíc funguji na telefon. Že prostě, když někdo něco chce, tak ať mi volá, protože já vždycky odepisu za 3 dny, pokud to prostě není nikdo, buď ty, anebo kdokoliv z kluků ze střihačů, tak prostě tam mám nastavené upozornění, že jakoby vám takhle odepisu hned, všem, ale když mi jakoby někdo píše, tak já prostě vždycky, než se k tomu dostanu, ty vole, víš, tak vždycky říkám, někdo něco chce, prostě volej. Víš, že na číslo nejvíc jako jednoduché, ale a třeba já jsem nikdy nepochopil, proč někdo nezvedá cizí čísla. No, to keď vyhráli, na čo? No, víš, jako mě to nedává jako smysl. Možná, že ty lidi chtějí mít jako klid, ale ty můžeš ten telefon zvednout, zjistíš, že ti někdo prostě prodává, já nevím, ty vole, zase nějaký nový tarif, speciální neveřejná nabídka, včera mi zase volal někdo, ale víš, tak ty jim řekneš, hele, prostě nechci a během 10-15 sekund to vypneš. Víš, akurát pozerám, že mě před 3 dňami taky to číslo volalo. Jo? No. Ty vidíš, třeba jsi vyhrál něco. No, ale už mi 3 dny nevolal. Koncovka 2-5-1. No, tak asi nebude podstatný. Asi ne. Další téma? Co tam máme? Vidra nehraje v Barnley. Celé to mám prečítať? Jo. V zime mohol odejít, mal 6 nabídek, ale trenér Barnley Sean Dyche mu řekl, že ho v týmu potřebuje, protože je typově jiný než ostatní útočníci. A pak kúpil kauče. Nakoniec řekl, že se na tréninku málo smieje. To mi přišlo nejvíc páne na tom rozhovoru. Prostě řekl, že se málo smieje na tréninku. Víš co? Ako však typologicky určite iný, ako tí proste dlhání Barnley, hej, ale proste Vidra je podľa mňa strašne v blbom týme. Proste. No, ale víš, o co mne šlo primárne? Že... On mu sice řekne, že je typově jiný než ostatní útočníci, ale pak ho stejně nedá hrát. Ale mu tam není segý ten Vidra. No právě, on je sice typově jiný, ale typově prostě takovej, že prostě Barnley hraje... Styl Barnley by se musel celý změnit, že by tam Vidra mohl hrát. No přesně tak, by musel začít hrát úplně jinak, že jo? O případě by musel hrát skrýdla ještě jediný, jaký tak. Ale to není jeho pozice, on je útočník. Já vím, ale to jako jediné, čo ma napadá, ale prostě, čo oni tam mají dvoch toho, jak se volá, Ashley Barnes? Yes. A ještě někoho, prostě nespomínám si rychle na té jména ich. Prostě dvě veliké obludy, které ti vyhrávají hlavičky, okopují ťa, prostě čisto Stoke City v roku 2007. Totál, no. Mě právě, oni jsou úplně kopie Stoke City. Akurát, že jsou... Neviem. No, Chris Wood, na neho som zabudol. Ashley Barnes a Chris Wood, presne. Tieto ako legendárna dvojka. Ak, Wood ide dole a miesto neho ide Crouch. No, to hovorí. to je úlet, no, taký. Ale letos im to ako moc nefunguje. Oni sú tesne, že jo, no, majú vlastne... A tu hrali ešte nedávno Európsku lígu. Ale oni podľa mňa príští rok půjdou zase... Myslím si, že ako sa udrží, ví, že nesestoupí. A
a že půjdou někam na mnohem lepší pozice, protože oni prostě ty výsledky mají, není to úplně koukatelný fotbal, ale mají ty výsledky. A co jsem ještě chtěl říct, jenom aby jsme neutekli od toho Vidry, tak je to škoda, protože myslím si, že on už několik let v řadě potvrzuje, že v té druhé lize je prostě top útočník. Že on pravidelně tam dává hroznou raketu gólu v té druhé lize. Je fakt výborný jako. A teďka je to jenom o tom, aby to dokázal přenést do té Premier League a aby mu nějaký klub začal věřit a dával ho pravidelně hrát v té Premier League. No. Což je hrozně náročný, protože ten skok mezi druhou a první ligou je fakt obrovský, zvlášť když si útočník. Víš, že oni ty týmy si nechají obránce, nechají si i záložníky, ale útočník je taky to první, co posilou ty týmy, když jdou do vyšší ligy. Víš, když jdou do Premier League. Tak no. Nemám co k tomu povedat více asi. No, takže v tomhle to bude mít hrozně jako složitý. V tomhle to bude mít hrozně fakt náročný, no. A myslím si, že třeba v Burnley se nemá šanci prosadit, ale za mě jako on má na Premier League. Jenom musí najít ten správný klub, který mu bude věřit, no. Ale víš, co je hrozně těžký, že on už teďka byl v několikátém klubu v Premier League, jo. A vždycky jakoby nevyšel, nebo nevyšlo mu to. A to si myslím, že může být jeho problém i do budoucna. Víš, takový to, že už mu to nevyšlo jinde, tak teďka už na něj budou pohlížet tak, jako na toho hráče, který v Premier League jako neuspěl. Víš, když půjde do jakéhokoliv klubu v Premier League. Stále víš, jak myslím, že mu nebudou jako věřit tolik. Ale stále má jinou ligu. Proč se bavíme, bo Anglii? Tak. No jasně, může jít úplně jinam, no jasně. Ale já si myslím, jestli není jeho sen jakoby hrát v té Anglii prostě, no. Tak ale v Burnley. Ne, škaredý klub prostě, škaredý klub. Strašně škaredý, prostě. Ale podle mě, víš, kdyby šel třeba do Německa, Bundesliga by mu mohla skvěle sedět a tam by podle mě sypal gol. Německý Bundesliga je úplně v pohodě. A mnohem jednodušší liga, než víš, jako na průtečníka... mnohem jednodušší se prosadit v Německu než v Premier League, že Premier League je fakt jako už hard prostě, no. A hlavně v Německu nehrají, nikdo asi hraje taky fotbal, jak hraje Burnley. Přesně tak, no. A konkurence mnohem menší, že jo, tam. Určitě. Německá liga, pohodičke. Další tam máme vyjádření Rooneyho. To je funny, tyho. Že doufá, že se City dostane před Liverpool, protože si pořád pamatuje, když vyhráli v roce 2005 Ligu mistrů a pořád o tom jeho kamarádi mluví. Myslel jeho kamarády nebo jako fanoušky Liverpoolu? To či nevím, ať asi fanoušiko. Aha. No a ono to je, no, může být vlastně oboje, no, že už je to prostě 15 let a furt se o tom mluví, takže to nechce poslouchat a radši přeje vítězství City. Co k tomu říct? Asi jako jenom informace, ne? Asi hej, no. A nevím, co k tomu to jako... Prostě Rooneyho názor je takový, že spíš přeje vítězství v lize Manchester City než Liverpool. Je to fanoušek Evertonu, bývalý hráč United, jako... Co si budeme hovorit? Nikdy to nebude pre Liverpool. No, přesně, dává smysl. Další... Pojď ten další. Já nevím, kdo to je někdo z Paříže a nemáš tam jméno. To je o Rabiotovi. Aha. Jeho mama povedala, že vlastně Rabiot je ako väzeň v PSG a že niektorí hráči sa ako trestajú za to, že prídu 5 minút neskôr na meeting a niektorí chodia do Brazílie na karneval. A je to akože v pohode, hej, že tých 5 minút sa trestá, že niektorí idú na karneval a je to v pohode. Aha. Neviem, kto bol na karnevale, či to bol Alves, alebo... Neymar. Neymar bol na karnevale? Mhm. Tak vidíš, on si to asi může dovolit. No, nemůže. Za mě má pravdu, jako. Jeho jako mamka. Nebo takhle, pravdu, částečně. Jeho mamka. To, že přijde 6 minut, o 6 minut pozdě na týmový meeting, je naprosto správně, že by se mělo trestat. A jako, ne, víš, jako, je tam nějaká disciplína, musí tam být nějaká disciplína prostě. A tohle je jedno z těch... Víš, jako... Ten tým, když chce reálně něco dosáhnout, tak to není o tom, že víš, jako nějaké hvězdné manýry a tak, ale potřebuješ tam i toho týmového ducha a co si řeknou ty ostatní spoluhráči, když on si tam přijede pozdě. Za mě naprosto správný, že tohle je trestaný, ale na druhou stranu to, že Neymar jako je zraněný, má se léčit
a jede tam někam tancovat ty vole na karneval, je podle mě úlet. A je to takový, možná to monitoruje tu situaci, ve který Paříž je v Lize mistrů. Že se furt nemůžou posunout výš. A možná jim ještě něco chybí, víš, do takového toho fakt top klubu, úplně, že... Já je úplně v pohodě, že Neymar, když je zraněný, že šel do Brazílie rodný. Myslíš? Pro tebe je to v pohodě? Tak ale má dačo z nohou, aj predpokladajme. Ale s členkom, nie? Niečo má? S čím? S členkom. No, myslím, že ono. No a teraz idem do rodnej krajiny domov, ku rodine, alebo tak. Prosím ťa. OK, ale neměl by se právě naopak, z mýho pohledu, zotovovat. Já si nedovedu představit, že tohle ti udělá Ronaldo. Jakoby já prostě si jako profíka fotbalistu beru jako profíka, který... Ale co máš robit, keď sa liečíš prostě? Akože, čo máš robit? Já nevím. Odstanovu máš si na to dávat stále? Abo já nevím, čo máš robit? Ale ne, tak máš spoustu cvičení, které u toho můžeš dávat v momentě, kdy... No, máš, ale jako však necvičíš 24 hodin. Či cvičíš 24 hodin? Pokud nejsi Ronaldo. Ani Ronaldo by necvičil 24 hodin. Ne, jasně, že ne 24 hodin. Ale víš, co je prostě rozdíl, jakým způsobem to i regeneruješ. Víš to, že jdeš prostě někde na karneval, neříkám, že tam pil alkohol, ale je to dost pravděpodobný. Asi ani strava tam nebyla úplně ideální na tom. Víš, a to jsou všechno tyhle faktory, které ti potom ovlivňují to, jak rychle se třeba uzdravíš, a nebo máš to i nějakou prevenci proti těm zraněním. Že ono jako není úplně sranda být fotbalista, a tohle jsou všechny věci, které lidi, ty fotbalisti na té top úplně nejvyšší úrovni si musí odříkat. A to je i důvod, proč Ronaldo je top, protože on si prostě tyhle věci dokáže odříct. A nedovedu si prostě představit, že tohle by udělal, můžu říct asi toho Ronaldo, že ho považuji jako totálního profíka. Takže já jsem v tomhle se asi neschodnám. Asi ne. Tak. Keby mal chrípku, tak mal by se jít doma. Ale tak. No, ne, jak říkám, jako máme na to úplně prostě jiný názor. Za mě regenerace a... Nepohnout se z domu 24 hodin. Ale ne, nepohnout se z domu, ale ty jsi retard, ty. A nemusí, ne, že se nepohneš... Co? Nenadávaj mi hněď. Ale ne, však ty vole, není to o tom, že se nemůže pohnout, ale je to o tom, že ten fokus má být na uzdravení, na to, aby byl co nejdřív zpátky, a určitě ti k tomu nepomůže to, že poletíš tady někam 20 hodin do Brazílie a tam půjdeš na karneval, kde, jak už jsem říkal, prostě bych se opakoval, strava... 20 hodin do Brazílie. Ale nevím, to je jedno, tak letíš tam třeba, nevím, jak dlouho letíš z Paříže, 8 hodin, 9? No, možno. No, ale i tak prostě, jo. A o ten let ani nejde, ale jde primárně potom o tu stravu. Víš co, je rozdíl, že když jsi v tom klubu v té Paříži, nebo v té Paříži, tak máš tam i všechny, jakoby, nejenom doktory, ale zároveň celý ten tým, který se o tebe může starat, jo. Víš, máš tam masery a všechny tyhle lidi. Neříkám, že on je nemá v Brazílii, ale přece jenom si myslím, že v Paříži to je všechno jako na vyšší úrovni. Nevím, za mě, pokud chce být hráč úplně jakože jednou nejlepší na světě, což Neymar určitě má tu ambici, tak k tomu musí obětovat úplně všechno. A to je za mě ten rozdíl, proč on tam ještě možná není. Alebo chodí na karneval. Ne, je to o karnevalu, je to o soustředění pozornosti. Dostane se Marcelo zpátky do základní sestavy Realu. Přešli jsme na otázky jinak, mimochodem. No, přešli jsme. Víš, že jsem povedal, že prechádzame na otázky. Aha, OK. To z karnevalu. No, tak pojď ty karnevalisto. No, dostane Marcelo zpátky do základní sestavy Realu. Tak už tam bude v celom zastave. V poslednom kole. Tak. Porky Celte, čiže... Dostal se tam, no. A pokud nebude chodit na karneval, tak se v ní udrží. Podle mě se tam neudrží, ale... Myslíš, že ne? No, tak pod Zeran dostane väčšiu šancu určite, ale... Ale ten karneval ho asi pokazí. Jako já nevěřím tomu, že by Marcelo nebyl
Ale to jsme se vlastně už bavili minule, že já jsem o Marcelovi totálně přesvědčený, že bude zase top. Je to možné. Já ne. Yes. Jak podle vás bude vypadat fotbal za 10, 30 a 50 let? To je otázka jako pre mňa. Čisto. No, tak povídej. To je ťažko povedať, ako ti vyzerať, ne? Nevím, podle mě ta otázka opět zbytečná, abych ji jako nevybral, protože nevím, co na tom odpovědět. Jako zatím jsem se ještě nedostal do pozice, že bych viděl do budoucnosti. Ne? V momentě, kdy se dostanu, tak vám to dám určitě vědět. No, dobré. Podáme taký tiket. No. Já tak určitě se změní futbal. Za 10 rokov možno nie tak dramaticky, za 30 určitě dramaticky a za 50 to bude dačo úplně jiné. Stačí si pozrieť, ako sa hral futbal pred 30 rokmi, ako sa hraje teraz. Asi tak. A to sa netýka len formácií, taktiky, ale aj celkového toho prejavu, ihriska, infraštruktúry, technológií, opačiek, lôb, technológií a proste všetkého. Určite, no. Asi tak. Casillas prodloužil smlouvu s Portem, dokedy podľa vás môže ešte chytať? Tak on prodloužil tu smlouvu, tuším, až do 40. Mám taký pocit. Každopádně na brankára úplně. Casillas má 38, 37? 37 myslím, že má, že to bylo na 3 roky, no. Každopádně brankáry v pohodě do 40. Proč ne? Jako za mě to není tak jako normální, že by golmani chytali do 40, ale... Buka si asi je vidět, že... Buffon 41, pohoda. Prosím? Buffon 41, pohoda. Já vím, ale kdo jiný, kromě Buffona? Nikdo. Van der Sar, 40. Van der Sar, to je 10 let zpátky. Ale od té doby kdo? Vidíš? Nikdo. Vypadl internet. Vypadl. Ne, že jako ano, golmani chytají díl než hráči. Tim Howard. OK, Tim Howard, a kde chytá, ty vole, někde v Americe? No, čo? No, ale pokud se bavíme o top úrovni. Já ti ještě jmenujem na koho. Povídej, to jsem zvědavý. Já si počkám klidně. Myslím, to má na 40, nebo ku 40. No. Hele, já vím, že není nikdo, protože já jsem dělal to video jeden věk, jeden hráč. A já jsem se to tam projížděl, že jo? Takže vím, že kromě Howarda tam nikdo není. Tak pozrieme svojho brankára, ktorí majú okolo 40. No respektíve 40 mení. Přes Transfer Market to tam najdeš. Reina by mohlo mať tiež dosť, ne? Teoreticky. Kdo? Reina. Ne, bude mít třeba 34, 35. Myslíš len tak? Mhm. Dáme od 37 do 120. Position goalkeeper. 36 Marina. 36? No. Mm-hmm. To je skoro jako by měl 40. No jasný, no a 25 je stejně jako by měl 30. No, to je to City. No, jo. Pojďme dál, radši tady řešíme píčoviny. No. Dobrá, je toho brankára chcem nájsť. OK. Kludně hovor další otázku, já tě budem počúvat. Jo. Bol je Zlatan Ibrahimov. Co je? Však ale či to je normálne, ty vole, však tě ho neučili čítať, alebo čo? A co je na to špatného? Jako? Bol je prostě jak tak protože tam máš nějakou mezeru nad tím, nebo ten mezera nějaký, nevím, co to je. Dobré, čítaj ještě raz. A co jako na tom, no, bol je Zlatan Ibrahimovič nedoceněný. Spokojený. Dalo se krajší, ale pohoda. Super. Podle mě to přečet úplně stejně jak předtím, ale pohodě. Hele, není, protože kdyby byl, tak bych ho dal do toho videa, který jsem včera vydával. Aha, vtip ne. To nebyl vtip. Úplně vážný. Jako. A jako Zlatan nemá být, jako proč by měl být jako on nedoceněný?
Však on dostává dostatek. Právě naopak si myslím, že jo, dával ty góly, ale on podle mě začal hrát tu topku až v momentě, kdy měl konec kariéry jakoby v té Paříži, protože on zase nedával tak úplně moc gólů, když se na to podíváš. Víš, že v porovnání... Cože? Stále dal 20. Myslím, že jednu se no jasně, málo. Ale to je podle mě úplně málo, ty, když si podíváš. 20 tak... je málo na útočníka ale... v tej dobe. Plný tlak. Nevím, ale víš co, že z něho úplně se dělá nějaká úplně, že je to víš, jeden z nejlepších útočníků, ale Kane ti dává mnohem víc těch gólů. Ale teraz. No já vím, že teraz. A co je, proč se na tom špatného teraz? Nevím, podle mě dává 20 stále úplně na chill. Jako je to na chill, ale neznamená to, že se pak máš radit k nejlepším útočníkům. Podle mě sama? No. Ne, pro mě je Ibrahimovič úplný strop. Ne, pro mě je skvělý fotbalista, výborný útočník, fantastický profesionál, jakože on je totální profík, Ibra, ale co se týče, jakože nedal bych ho třeba do top 10 útočníků. To ještě nevím, asi ho tam nedám, ale prostě je 17 rokov na vrchole. Od 20 na vrchole prostě. Jo, ne, to jo, ale za mě ten jeho vrchol přišel až, já nevím teďka, kolik mu bylo, ale on ten nejvyšší vrchol... Já bych radši takého útočníka, jako je Zlatan, ako men hráča, ktorý mi dá 5 sezón 30 gólov a potom už o ňom aj nevieš. No tak to ja by... Zlatan je za ruka proste tých gólov, že vieš, že ich dá. Jedna vec, ale druhá vec... 30. Hrozne málo ich dáva v Lize mistrů ve vyřazovací části, když sa podíváš. Teď to jako nenajdeš, ale fakt jako hrozně, hrozně málo dával ve vyřazovací části, což i to může být důvod, třeba proč nikdy nevyhrál Ligu mistrů. Keď PSG stále vypadlo v 8 finále. Ale nebavíme se o Paříži, bavíme no. se, víš, že on předtím byl v Barse, byl v ACčku, v tom ACčku. No a jak tam byl? Dobře. Ale byl prostě, celou kariéru hrál Ligu mistrů. To není tak, že v Paříži začal hrát Ligu mistrů, víš co? No jasno, že ne. A třeba on, když byl v Interu, tak se ta Liga mistrů vyhrála rok po tom, co odešel. Já vím. A takže jako a to nebylo... Myslím, že to bylo proto, že nemali Ibru? To je blbost, kámo. Ty vole, jako... Ne, že je to kvůli tomu, že neměli Ibru, ale ten tým, ty peníze, které měli, jakoby dostali z Ibry, tak investovali do Snydera, do Milita a byl tam obrovský rozdíl, když se potom podíváš, kolik Milito třeba nedal zas tak úplný, že by úplně extrémní počet gólů, ale dával ty góly, ty klíčový góly, víš, v těch velkých zápasech, což třeba s tímhle měl Ibra trochu jako problém. Víš, že v těch úplně těch top v Lize mistrů, tak on prostě ty góly jako nedával, on spíš dával góly proti těm menším týmům. A to jako v repre je to pochopitelné. 56 gólů a 32 asistencí v Lize mistrů. Kolik? Nevím, 56 a 32 asistencí. No a teď, když se podíváš potom, kolik jich dával, protože já jsem o tom dělal video. Já jsem o tom dělal video a psal tým, jsem to vlastně i... prvé raz, dva, také 3 roky hrál ještě za Ajax. Aha. Ale keď bezeme od toho od Interu, tak má 7 zápasov, 5 gólov, potom dobre 8 a 1. Za Barcelonu. No ale je potřeba se podívat, kdy ty góly dával, že jo? No, tak to už, ja už to ti neviem zistiť, že či dal v skupině Bate Borisov, alebo... No ja vím, ale to, ja som tohle dohledával, když jsem právě psal tu knížku a psal jsem tam tu kapitolu o... Je tam prostě celá jedna kapitola o... tom treblu Interu a rozebíral jsem tam i toho Ibru právě. A já už ty statistiky teďka nepamatuju, prostě nenosím v hlavě všechny čísla, ale vím, že dal hrozně málo gólů v té Lize mistrů, protože tam jsem si to jako fakt úplně hledal, víš, že jsem projížděl i jaký zápasy to přesně byly. A že v té vyřazovací části ty góly vůbec nedával. Víš? Nevím. Tak už víš. Stejně je to boh. Jdeme ďalej. Aha, poď. Kde sme? Myslíš, že Šik sa pod Ranierim zlepší až natolik, že půjde i do lepšího klubu? V první řadě by měl začít hrát v Římě pravidelně, dávat góly a pak se můžeme bavit o tom, že půjde dál. Tak, ne?
zhodneme sa. No jasný, určite. Potom musí hrať, potom musí dávať góly a potom tam už Ranieri možno aj nebude. A... On je tam jenom do konce sezóny ako záskok. Potom to musí prevzať Totti. Aha, aby ti to vyšlo, jo, ten tvůj tip. Ja som fakt zvedavý, kolik ti vyjde typu z tých, co si tam dával. Jak víš, jak zdieľal to video? Tak 20 možno. Mm-hmm, uvidíme. Tých strelci vyťazí lík by mohli a uvidíme, čo ďalej. Už veľa... Koho si dával na Ligu mistrů vôbec? Juventus. Aha. Hm, to je silný tip, no. Ale napríklad typoval som, že Valverde nebude do konca roka trenérom Barsi. To mi asi nevíde už. No, to ne, no. Tak tam to je... To asi už ne, ale by museli vyletět v Lize mistrů. Teď jako s tím United musel, ale asi ani to by ho jako ne... neodradilo. No, typoval jsem, že Liverpool vyhrá Premier League. No. Že Dortmund vyhrá Bundesligu. No a ďalej sa nevyjadrujem. No jasne, ale uvidíme to, potom bude zajímavý zhrnutí. No, no. No. A keď bude málo, tak to video neurobím. Hele, máme tam ještě tady dvě otázky. Tři no, vlastně. Tři. Tak pojď, nebo můžeš, no. Přemýšlím právě, co k tomu jakoby říct. Vy to jsou rychle věci. No jasný, jestli Barcelona dostatečně nahradila odchod Xaviho a Iniesty. Fuha, asi jakoby spíš ne, ale... Otázka, jestli je potřeba takýhle hráče nahrazovat, ty potřebuješ spíš... Taký hráčov nenahradíš. Tak, přesně. Můžeš udělat... minimalizovat ich stratu maximálně. Tak, a trochu upoupravit ten herní styl, což se Barse podařilo v momentě, kdy tam byl Neymar. A kdy tam byl prostě Neymar, Messi, Suárez, tak oni to nahradili tak, že přesunuli tu tíhu odpovědnosti na útočníky. Protože v momentě, kdy tam byl Xavi s Iniestou, tak tíha nebo hlavní středobod celého týmu byli oni dva a Messi. To byl taky ten trojúhelník uprostřed hřiště. Ale v momentě, kdy tam byl právě Neymar, Suárez a Messi, tak se to přesunulo na tu útočnou trojici a střední záložníci měli víc... jako takhle, Iniesta v tu chvíli tam hrál taky s nima, ale už Iniesta nebyl ten hlavní. Že Iniesta jakoby často střídal, ne vždycky hrál základu. A myslím si, že spíš než je nahrazovat, tak je to přesunout to těžiště toho týmu někam jinam. Jak to vidíš ty? Jak jsem povedal, že len minimalizovat ztrátu takých hráčů. To jsou asi jedni z nejlepších dvou záložníků na světě. Souhlas. A čo ti ako na to poviem? Ťažko nahradiť takých hráčov. Dává smysl, no. Další otázka. Však toto, kámo, tu další bych vynechal, to tady řešíme po každý. No, myslíte si, by sa veľká šestka Premier League mohla rozšížiť nebo naopak zmenšiť? Jak rozšíriť nebo zmenšiť? To moc nechápu. Čo tam nechápeš? Akože už to nebude veľká šestka, ale bude to veľká sedmička, lebo príde tam Wolverhampton. No, to je nesmysl, no je přece úplný. Za mňa to je reálne vtedy, ak by nejaký brutálne veľký investor prišiel do Premier League a povedal si, že idem zrobiť z Burnley víťaza Ligy majstrov. Uh-huh. A koupil by Krauče. Nie, ale prečo by nemohol prísť, vieš? Keď prišiel do City... Prečo by nemohol prostě prísť Borec? Jasně, ale bavíme se o tom, že teď už je tady finanční fair play. A neříkám, dá se to obejít a obchází se to. Ale proč klub můžeš koupit stále? No můžeš koupit klub, ale nemůžeš do toho investovat taký peníze, protože City už teďka nepotřebuje takový bomby investovat do toho kádru. Už teďka už mají top tým. Ale na začátku oni museli skupovat extrémně moc hráčů, ale byli to, víš, takový ty hráči na úrovni evropské ligy, jako Gareth Barry. A tyhle hráči, víš jak. No ale veď to je postupně. Veď no já vím postupně, ale jako oni do toho nasypali brutální peníze, víš co, úplně. No. Takže já si myslím, že kvůli finančnímu fair play je to skoro až nemožný možná. A stěhuje se fair play na to, keď nebudeš hrát Ligu majstrů? Veď to je hlavně o tom, že tě postihnu v Lige majstrů.
taky nový klub, jako čo možno osrat celou ligu mistrů, když tam ani hrají. To je dobrá otázka, no. To je dobrá otázka, jestli se to stahuje na ligu mistrů nebo i na ligový soutěže, ale musíte mít nějaký... Raz, keď príde borec a proste kúpi si Wolverhampton, nasype do neho peniaze, tak sa môže postračiť si. A buď to obíde, alebo proste nejak to porieši, ale proste raz, keď bude chcieť urobiť ten top klub, tak ho zrobí. A môže sa vykašľať na všetky pravidla. Čiže v tomto smere sa to môže rozšíriť, ale nejakú prirodzenú cestu, že teraz Wolverhampton to vyťahne, a tak skôr nie, lebo oni budú mať potom prúser tých hráčov udržať. No jasný, no. Jedine, keby mali akože nejakú vážne dobrú politiku a že aj ten majiteľ by dokázal uplatiť tých hráčov. Mm-hmm. Tam teďka bude otázka, jestli z tý šestky nevypadne Tottenham v momente, kdy odejde Pochettino. Alebo Kane. Eriksen. Nahradí, jakoby Kane. Já si myslím, že dokud tam bude Pochettino, tak oni v tý šestce budou, ale v momente, kdy on odejde, tak se ten tým jako dost rozpadne a budou mu to muset tvořit jinak a teďka skoro nenakupovali nikoho. No, bude to hodně zajímavé. Já třeba, Tottenham je možná klub, o kterém bych teoreticky dokázal uvažovat, že by z tý top šestky vypadl v momente, kdyby Pochettino odešel. Tak prostě to může trvat 2-3 roky třeba. Víš, kdy ještě budou žít z toho, co on udělal, ale uděláš tam pár špatných rozhodnutí a může to jít klidně dost dolů. Ale Pochettino neodjde. Jako nikdy, myslíš? Minimálně další sezónu ne, už tomu nevěřím. Solskjær dostane, Real je fulka, obsadený, Barca je obsadená, inde nejde, konec. Nemá kde ísť, kde pôjde. Už je Hoffenheim na hradu za Nagelsmana, vieš. No jasný, no. Čiže aj Hoffenheim odpadol. Ty vole. No, tak uvidíme, no. Každopádně jedeme už hoďku. Myslím si, že dneska to nebudeme nějak protahovat, necháme to takhle kratší. Ani to nemáme témy. Tak jako témy by se vymysleli, tak není problém, ale už jsem docela unavený. Vymysli nějakou. Milujem, to zavěří videa prostě. Dobře, já ji vymyslím klidně, když ty vole, žádný problém. Dej mi sekundu. Projedu web. A co si projedeš web? V hlavě vymyslí. Vymyslím z hlavy. Mm-hmm. Z hlavy vymyslím na webu. Projedu se, co se tady stalo a žádný problém. Ale. No, třeba Toby z Tottenhamu neřeší budoucnost. Letošní sezóna. No, myslíš, že by měl řešit budoucnost? Rozprávaj o tom 5 minut. Tak jako já o tom nemám problém rozprávat 5 minut. Můžu rozebírat, v jakém klubu by mohl a nemohl a kde by se prosadil a kde ne a klidně ještě další půl hodinu. Veď neřeší budoucnost. Tak proč jsi co neřešíme? Neřeší budoucnost, tak proč jsi rozebírá, kde by mohl hrát, když neřeší. No ale on ji neřeší, ale já jo. No tak vidíš, tak to jsi mimo. Každopádně, majte se pěkně, dovidenia. Jo, majte se fajn, čus.